Vážení fanoušci, vážení obchodní partneři, rádi bychom vám tímto poděkovali za podporu v roce 2020. Víme, že tento rok nebyl ideální pro nikoho z nás, ale věříme, že ten následující už bude v pořádku a vy nám zůstanete i nadále věrní. Jménem celého týmu bychom vám chtěli popřát příjemné prožití vánočních svátků, mnoho štěstí, zdraví v novém roce a doufáme, že se brzo uvidíme na tribunách. Ahoj. Ahoj. Čau.